Rozaškrý. Odstartujte jim to. Hadžíme! Kájo, daj mu, Kájo, pomeň na mladí. Chlapci, nechtěli byste to jít dělat tam před tu galovou chatu, jako by ty vole se pobavili. Já to. Už ho má. Nemá, to nic neznáme. Kájo, dýchaj! Kopni ho nezazadu do říci. Počkej, to musíš jít za výpole, tak to půjde. Kurva, ty štěstí. Já! Co? Einfach! Normal, vole. Tak pojď! Hadžíme! Píča, vole. To na mě lekat, vole. Kdybych měl dobré záda, jdu s váma. Kdybych měl dobré záda. Vyloženě tropiková být. Kájo, nedaj sa. Kájo, svrhni na zem. Bacha, běžte doprava, doleva teda. No, Už! Škrť ho pod krkem, Kájo. Kájo, přitáhni si ho ruku! Tak na tu krkavicu, dobře, drž ho. Ruku se přitáhni! Otoč ho! A kdybyste nemohli, tak zaklepajte na toho druhého. Už ty nohy zelené, ale nikdo neumí. Co chceš? Ty pičo!